Ahoj, vítám vás opět na mém kanále, který se zabývá pouze a pouze vínem. Budeme zkoušet dvě italská vína, které už jsem teda samozřejmě zkoušel už pár dní zpátky. Ale je potřeba to zhodnotit, takže dvě skleničky. A první vezmu tohleto. Rosso di Valtellina. Rosso di Valtellina. DOC Italie Nino Negri. Kdybyste to hledali, tak tohle víno má dostání snad pouze u nás víno doc.cz, kde jsem ho kupoval. Mělo tam výborné hodnocení, tak jsem si říkal, že bych ho určitě mohl zkusit. Tak. Stačí málo. Myslím si, nebo že tohle víno bylo 3 měsíce v sudu. Nicméně, 12% volume 2013. 2013. Tak, tady to dám zatím na stranu. Víno má světlejší barvu. Tak je to hezky vidět, ano. Krása. Světlejší barva. Ve vůni určitá svěžest. A cítím určitě takovou třešňovou rybízovou marmeládu. Určitě to příjemná ovocitá vůně. Alkohol jde taky cítit, i když je má 12%, tak do toho nosu to jde, ale je spíše to svěží vůně. Ovocitá. To dřevo tam není zas tak cítit. Možná malinko nasládlý takový dřevo. Takže vůně příjemná. Jde vidět, že to bude asi trošičku nakyslé. Není to taková těžká hutná vůně, ale spíš svěží. Viskozita je teda střední až vyšší, ale rozhodně se podle toho nedá poznat ta komplexnost toho vína a plnost. Takže přejdeme na chuť. Mně se to zdá ještě kyselější než předtím. Jo, on je otevřený asi 3 dny, tak se to projevuje trošku jinak než ten první den. Určitě to chci minimálně druhý den nechat otevřený do druhého dne, možná do třetího, kde se podle mě trošku víc rozvine. Chutě je taky výraznější, i ty tří sloviny podle mě jsou znatelnější než na začátku. Každopádně podle mého výrazu jste mohli zjistit, že je to opravdu s vyšší kyselinou. Což na 2013 by člověk si myslel, že už to bude pryč, ale není. Někomu to samozřejmě může vyhovovat, jakože lidem, kteří to recenzovali. A mám by to baterku, musím si to doplnit. Ještě co bych dodal, tak ve vůni mi to hodně připomíná portské. Jo, je to takový stejný styl, samozřejmě není to tak sladký, hutný, jako jsou prudský, ale je tam taková ta třešňová vůně. Malinko s tím dřevem, ale fakt. Asi bych ho tam normálně nepoznal. Přece jenom 3 měsíce není zase velká doba. Dlouhá. Takže určitě vyšší kyselina ve víně je spíše ovocité. Chutí v podstatě to samé, co jsou ve vůni. Tří sloviny jsou v pozadí. Přijde mi, že každý den jsou jiný. Jo. Teďka je v podstatě vůbec necítím. A včera, když jsem se dával to víno, tak jsem tam cítil.
a byly spíš drsnější. Jo. Tak ta kombinace té kyselosti a těch drsných tříslovin s tím středním tělem mi prostě nepřijde úplně ideální a to víno na mě působí takovým trošku provokativním dojmem. Je to tak. Mám teda samozřejmě, což se stává, i jiný názor na to víno, než mají ostatní. Dal bych mu 70 bodů. Určitě už bych se ho nepořídil nikdy. Navíc stojí 230 korun. Jinak odrůda, je to z 90% nebiolo a 10% další autochtonní odrůdy. Ani pořádně nevím, co je autochtonní. Ale budíš. Píšu tady 12,5, ale tady píšu 12, takže si to trošku protiřečí. No. To je tak asi všechno, co bych tomuhle vínu řekl. Ta viskozita, to je pěkná, ale to je tak asi to jediný hezký na tomhle víně, co mě baví, co se mi líbí. Lidi psali, že po napití mají chuť se napít znova a znova. Já tohle prostě nemám. Já se napiju a sice mám chuť pít znova a znova, ale to jenom proto, abych ho co nejrychleji dopil a přesunul se na nějaký jiný, lepší třeba. No, takže tak. Takže 70 bodů, nezaujalo mě, někomu určitě jo, je to jen můj pohled na toto víno. Rosso di Valtellina. Tak. To je první část recenze. Ve druhé přejdeme na Piemonte Barbera 2014. Tak zatím ahoj.